Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Zdravím diváky klatovské televize FilmPro. Vítejte v hudební klubu Alana Rohana. Dnes je tady se mnou skupina Hair Groupies. Ahoj. Ahoj. Hair Groupies hrajou hard rock s glam rockem dohromady. Píšou se jako Jihlavská, ale Jihlavská už víceméně nejsou. Takže představte se nám, plus který kouty vůbec na tý naší, v té naší republice obýváte. Tak já začnu. Já jsem Ricky. Ricky Squeal a pocházím vlastně z Třebíče. Bydlím vlastně u Třebíče. Já tam takový komplikovanější, já bydlím tam, kde se zrovna vyspím. Občas je to u našeho basáka, občas je to v Praze, občas je to v Třešti u maminky. A ještě řekni, kdo jsi, oni jako nejsi zase taková rockstar. Já jsem se, když mě všichni zná, já jsem Danny Roth. Tak čau, já jsem Thomas Six, já jsem teda asi tý hlavě nejblíž. Bydlel jsem v Jihlavě, ale pocházím z takové menší vesnice, nebo městy se od Jihlavy kousek a vlastně oni všichni tak nějak bydlejí u mě doma, protože mám doma nahrávací studio, kde vlastně tak nějak působíme. Tak a já jsem Jackie Daniels, ahoj. Pocházím z Jindřichova Hradce, ale teď žiju především v Praze. Ale jak už Six řekl, tak my tak nějak všichni bydlíme u něj, protože tam máme zkušebnu a protože jsou tam dobrý party. Přechodný bydliště. No, přechodný bydliště, ano. Tam. Hair Groupies, vy jste vznikli teda v roce 2018? 13. Ale čekalo to sakra dlouho na první vydání alba, protože? No ano, to jo, ale protože my jsme tu kapelu, takhle, já jsem měla kapelu předtím a rozpustila jsem ji, protože to nefungovalo, protože ty lidi v té kapele vůbec jako nechtěli táhnout tím směrem, jakým já jsem chtěla a potřebovala a neviděla jsem to moc význam, takže tu kapelu jsem rozpustila a s tehdejším kytaristou jsme jako byli rozhodlí, že bychom chtěli prostě rozjet jako opravdu pořádnou kapelu, která prostě má tak na bránu a která někam chce víc. A tak jsme začali hledat lidi, no, a našli jsme tady Sixe a našli jsme ještě našeho původního bubeníka. Ale my jsme prostě od začátku chtěli a měli jsme ten plán, že to prostě musí být super, že to prostě musí být dobrý, musí to být dotažený, že nebudeme dělat takové věci, jako že budeme vystupovat, když to nemáme úplně na cvičení a tak. Takže my jsme vlastně prvního tři čtvrtě roku, že jo, no, byli jenom na zkušebně zalezlí a jenom jsme prostě trénovali věci, nacvičovali jsme covery a všechno a až potom jsme vlastně vylezli na svoje první vystoupení. A od toho se taky odvíjí i to, že jsme vlastně s tím nahráváním tak dlouho otáleli. Protože ten vlastní materiál jsme opravdu jako dlouho pilovali a dlouho šperkovali, aby to pak prostě za něco stálo. Skladby teda byly a vy jste je upravovali a předělávali nejenom kvůli sami sobě, ale i na popud Honze Němce, s kterým jste vlastně tohleto album, mini album natáčeli. No my jsme od začátku věděli, že náš neobjektivní a subjektivní názor prostě nemůže stačit, aby ty songy byly dokonalé. I v osmdesátkách velký kapely, a nejenom velký kapely, i ty menší kapely, se vždycky brali prostě k sobě producenta, který jim tím nezaujatým pohledem mohl říct prostě, co by se třeba mělo upravit a tak. A proto jsme se taky tímhle směrem vydali, proto jsme taky si sami vybrali producenta a chtěli jsme pracovat s producentem. Honza Němec, známý to člověk, ale ne zase úplně až tak v Česku, hlavně v zahraničí. Takže vy jste se k němu dostali, protože jste si na desce Křížka, na Krejsonu, přečetli, že vlastně jim to dělal, ale v té době vlastně Honza už byl v Německu, tak jako spoustu našich výborných muzikantů, producentů a tak dále. Jenom bychom mohli mírně nastínit Honzu Němce, koho ještě dělal. Tanya, Citron, Running Wild. Michael Schenker. X-Wild, jo, když se rozpadli Running Wild, tak dělal X-Wild. No a dělal, on dělal Citrony, to jste říkali. Citron dělal, že jo, Radigasta i Plný energie vlastně, že jo. Vy jste zavolali Honzovi, Honza vás oslovil teda, že vás vezme
a mysleli jste si, že teda pojedete k němu, ale ono to bylo úplně všechno jiné. My jsme si ani asi nemysleli, ne, na začátku. My jsme jako takhle, my jsme vůbec nevěděli, jestli Honza odpoví, to byla jedna věc. Honza odpověděl docela stroze, bylo to srandovní, ale vlastně ve finále jsme se domluvili, poslali jsme mu vlastně ty písničky, které jsme měli připravené na tu desku, ale oni byli připravený jako podle našeho nějakého toho, jak jsme si mysleli, že jsou dobrý, a Honza řekl, hele, jestli jim potřeba něco dělat, já přijedu za váma, zalezeme k vám na zkušebnu a tam to prostě dáme tak, aby to mělo znít tak, jak to má znít s těma jeho zkušenostma, že jo. Jemu pomáhal potom, nebo jemu, vám pomáhal ještě další člověk s Citronou. Jasně, Jarda Bartoň. Jarda Bartoň, správně. Který jezdí teda samozřejmě do zahraničí dělat muziku taky, nahrávat a upravovat i známým kapelám. Pak vám to teda vyšlo, dobrý. Jo, další příběhy o Honzovi Němcovi tolik času nemáme, takže si najdou vaše stránky, přečtou si tam některé ty rozhovory, které jsme dělali v tištěné verze, aby se lidi nějak pobavili. Takže to je hirygroupies.com. Jo, kdo chce, najít si hirygroupies.com. Klatovy, Klatovsko, hráli jste tady někdy? No, Klatovy vyloženě ne. Vlastně jsme o tom přemýšleli, že my celkově tímhle směrem jako zase tak často nejezdíme. Nevím, čím to je. My jezdíme hlavně hodně na sever Čech a na Moravu. Hmm. Tady jsme toho moc neměli, ale v Plzni jsme hráli. Tam jsme urvali kliků balkonových dveří. Tam jsme spali na bytě v 1+1 asi ve 13 lidech a ano, pak to tak dopadlo. To bylo výborný, no. To byla fajn akce, takže Plzeň dobré. A já osobně mám teda na Plzeň krásné zkušenosti, protože jsem tady byla na koncertě Jeffa Scotta Sota, se kterým jsem si pak mohla zaspívat naší oblíbenou Stand Up and Shout. Takže to jako vlastně na Plzeň ráda vzpomínám, tak to je asi tak nejblíž Klatov. No. Na dovolení nebo jenom tak na výletě na Klatovsku byli jste někdy? No já jsem byl Železná Ruda, že jo, tam jsme jezdili na Šumavu hodně, že jo, kola a tak. Ale jako tady vyloženě Klatovy jsem asi nenavštívil. No Železná Ruda od Klatovy kousek a potřeba to řekněme pod Klatovy, takže není problém. Takže tam to, jako jo, no. Jsi jedinej, který teda tenhle ten kout tý Šumavy. Já jsem ještě na Šumavu jezdila na tábor dětský. A bylo mi asi 13, no, ale jo, tak jako taky si pamatuju, že to tam bylo hezký, no. Ale to už je všechno historie, no. Ještě po cestě jsem si vzpomněl na jednu takovou věc ohledně Klatov, jelikož jsem se dostal jako do pozice, že vlastně teďka, když to dělal Tomáš nebo Six, že domluval kšefty, domluval akce, teď jsem se do té role dostal já a je vlastně pravda, že jsem si nedávno říkal, že v Klatovech se dělají, je to vlastně červenec, srpen, středy od 18 hodin se hraje na náměstí v Klatovech, že jsou nějaké takové akce, co jdou celý to léto. A napadlo mě vlastně, když jsme se měli, že by jsem třeba tam mohl těm organizátorům zkusit nabídnout naši kapelu. Teď je to výzva pro pořadatele. Takže jestli se na to díváte. Kulturní středisko. Ano, přesně tak. Pod kulturním střediskem spolukapela, nebudeme říkat předkapela, spolukapela, kapele Olympik, až tady vystoupí. Tak můžem, to bylo dobrý. Zrovna s Olympikama už jsme hráli, že jo, s Martinem Weiglem se velmi dobře znám, takže to by bylo fajn. Martin je strašně člověk, ale jako přívětivý, jo. Yeah. My jsme na něj zrovna vzpomínali teď po cestě, že jo. My ho známe všichni tak nějak. No a ano, znáte ho všichni, protože jsme s ním hráli a tak, ale já jsem s ním vlastně, já jsem vlastně součástí té jeho doprovodné kapely, těch Zakopaných romancí. Martin je úžasný. Já když jsem k němu jela, nahrávali jsme spolu nějaký single, tak vím, že jsem přijela do Kutné Hory, vlastně do té Zušky, on tam nahoře má studio a sedla jsem a 4 hodiny jsme se jenom povídali, když jsme se vůbec dostali k nahrávání. S Martinem je to vždycky fajn, já mám to moc ráda. Je to taky diváci by si mohli eventuálně zahrát o nějakou tu cenu, kterou tady vidí. Soutěžní otázku, tak aby byla dohledatelná buď na vašich stránkách, dohledatelná na internetu, a nebo to zaznělo tady. Jelikož jsme teď nedávno natočili
takový domácí jenom video. Ono, jak se teď nemůže hrát, tak kapely vymýšlí, co tak jako dělat, aby aspoň něco bylo. A my jsme hrozně moc chtěli něco fanouškům dát. Plánovali jsme od října zasadit do repertoáru živýho nový cover. A tak jsme si ho doma v tom Sixovým studiu domácím natočili a natočili jsme k němu i videoklip. Takže naše soutěžní otázka je, kolikrát se v tomhle videoklipu v záběru objeví láhev Jacka Danielsa. Myslíme tím opravdu, jakože se tam opravdu objeví láhev, že je to nezaměnitelný, že je to láhev Jacka Danielsa. A jelikož by to mohlo být diskutabilní, že se někde objeví třeba jenom půl hrdla nebo tak, tak dáváme relevanci plus minus jedna láhev. Takže jsou vlastně tři správné odpovědi a to si myslím, že už je dobrý deal, ne? To jo. Harry Grubis je hlava, i když už tam nevidíte. Díky, že jste mohli přijet do mýho pořadu, hudební klub Alana Rohana. My děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Díky. Stay Harry. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Filmpro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz